Já vás všechny zdravím. Předem vám děkuju, všem vám děkuju za to, co děláte, protože přispíváte k tomu. A to bych chtěl zdůraznit, že Česká republika přes všechno, co my vidíme třeba negativně, je v oblasti vzdělávání cizinců vnímána jako velmi úspěšná země. Jak víte, prošli jsme teď v uplynulém období a stále teda procházíme, to je vlastně třeba říct. I když teď je denně tam nějaký konstantní stav, velmi těžkou zkouškou v oblasti integrace a vzdělávání cizinců. Touto zkouškou je samozřejmě krize způsobená agresí Ruské federace na Ukrajině, která znamenala pro náš stát jednu z největších v Evropě. A já bych chtěl říct, tak jak jsem před chvílí tady předeslal, my Češi jsme opravdu, a to si nevymýšlím, to není nějaký můj osobní názor, ale to skutečně vyplývá i z různých mezinárodních výzkumů. My jsme nesmírně skeptický národ, který se nerad chválí a který, když vidí sklenici, kde je do půlky voda, tak ji nevidí poloplnou, ale poloprázdnou. A opravdu máme sklony, teda spíš k pesimismu, tak já bych tady chtěl říct, že skutečně jsme vnímáni v mezinárodním kontextu jako jedna ze zemí, které tu ukrajinskou krizi zvládly úplně nejlépe. Takže já znova říkám, všem bych vám chtěl poděkovat za toto a zároveň vám říct, že ta vaše práce, byť se vám zdá někdy sisyfovská a nepodporovaná a nedoceněná, a v jistém smyslu můžete mít pravdu, tak ve skutečnosti má obrovský smysl a jméno České republiky určitě je věc, s kterou se do budoucna dá pracovat způsobem, který bude pro nás pro všechny dobrý. My si samozřejmě ty problémy na ministerstvu uvědomujeme, vidíme je, nežijeme v nějaké skleněné bublině. Uvědomujeme si, že jsou dva způsoby, jak vám pomoct, jak pomoct ve vzdělávání cizinců. Ten jeden způsob je nasypat do toho víc finančních prostředků, do toho celého systému. Schopně zlepšit nějakým způsobem náš servis pro vás. Když říkám náš, myslím nejen ministerstva školství, ale právě i třeba Národního pedagogického institutu a dalších ústředních organizací. Umožnit vám prostě aspoň pomoct vám, aspoň tímhletím způsobem. Protože bohužel musím říct, že jako ministerstvo školství máme velmi malý vliv na to, kolik peněz se do vzdělávání celkově dá. Je to, i když máte pocit, že jsme to ministerstvo, že jsme nahoře, tak nejsme opravdu ti, kteří drží ten pytliček s penězi. My dostaneme nějaké peníze a jediné, co my můžeme dělat, je co nejrozuměji rozdělit. Budu tady v duchu toho, co jsem říkal o Češích, také plakat pesimisticky, ale spíše budu mluvit o tom, budou jiní. Ale zdůrazním, že my můžeme pomoct ve smyslu co nejlepší organizace toho, té jazykové přípravy cizinců, integrace cizinců, vzdělávání cizinců. Je pravda, že ve světle toho, co se děje na Ukrajině, se jakoby ostatní cizinci v teď uplynulém roce a půl dostali poněkud do pozadí. Musím říct, že aspoň z našeho pohledu ministerského už se to neděje. My už jsme o zvládnutí a jakési stabilizaci celé té situace, aniž bych chtěl bagatelizovat problémy, které lokálně někde jsou, tak se vracíme k tomu, že veškerá opatření, která děláme, snažíme se, aby byla určena nejen ukrajinským dětem, ale skutečně všem cizincům. Protože samozřejmě tím, co se děje na Ukrajině, tak se nestalo to, že by tady ti ostatní cizinci nebyli. A ty ostatní cizinci, byť jsou tady, dejme tomu, z vůle svých rodičů,
tak i tak si zaslouží samozřejmě stejnou podporu jako ti, kteří utíkají z Ukrajiny před válkou. Takže vám ještě jednou velice děkuji za to, co děláte. Přeju vám úspěšnou dnešní konferenci a přeju vám, a nám teda spíš přeju, abychom mohli být i nadále v mezinárodním kontextu chváleni za to, co děláme. A můžu vám slíbit, že my na ministerstvu i na Národním pedagogickém institutu v mezích svých možností a schopností budeme dělat maximum pro to, aby vy jste neměli pocit, že ta vaše práce je nedoceněná a sisyfovská. Ale bohužel musím podtrhnout to slovní spojení v mezích svých možností. Takže moc děkuji těm, kteří konferenci připravili, a přeju vám, ať z dnešního jednání odcházíte s pocitem, že to nebyl zbytečný čas a že ta konference vám něco přinesla. Když nic jiného, tak aspoň nějaký dobrý pocit, že snad děláte dobrou věc. Takže děkuju a naschledanou.